Tak, čus lidi, tady Maily a vítám vás u dalšího videa. A dneska budu povídat o mně. Jak jsem si vymyslel jméno Maily. Takže tak, Maily vzniklo, že takenc nejvyšší je, tak já jsem dal místo toho m a vzniklo nejvyšší. A pak jsem dal to ší, bitch. Tak vzniklo Maily. Tak. A ještě moje jméno vzniklo v nějakých 2009 až 2010, jako to, jak tak ve středu. Tak mezi 2009 a 2010. Takže tohle bude chvilku trvat. Co ještě budeme dělat? Tohle jsem vám řekl. Tak jo, tak jo, tohle je konec videa. Vím, že to bylo krátký, ale chtěl jsem vám něco sdělit, jak vzniklo moje jméno, jak vzniklo teda. Tak čus a možná příště budu točit Pán prstenů mod, možná. Tak čus lidi.